Tak jo, takže frér, jdeme se podívat na zbytek story, protože já jsem to ještě schválně nechat, já jsem to chtěl schválně nechat na stream, protože mě samotného zajímá, co se tady děje, protože my jsme vlastně dohráli základní kampaň a po té základní kampani tak je tady spousta ještě takových jakoby jednotlivých epizod, které nějakým způsobem jsou vázaný k Tekkenovi. Vůbec nejsem jistý, co to přesně jako je, nebo jako, jak by to mělo vypadat, takže to asi uděláme tak, že prostě já tady vezmu náhodně něco. Vezmeme třeba něco kozatýho, třeba Katarínu a pojďme se podívat, co to vlastně je, jestli to je jako jeden zápas. Deixa eu te testar pra ver se você luta de verdade. Katarína ztratila obě dvě svoje oba dva rodiče v útlém věku. Pár let strávila v děcáku, jasně. Jasně, tady na to. Tak pojďme se zahrát. No tak frézy, další zápas vybíráte vy. Cai pra dentro, sua aberração. Round 1. Fight. Počkej, já hraju s tou Katarínou. Aha, dobře. Já jsem už taky teda v ruce měl, takže... To zvládneme, to jako v ruce, jako víte, jak to chápu, jako v ruce. Ale už ale sakra. Nice. Chcete Eddieho, jo? OK. Ta bolest už tohleto, ale jako. Hezký rage pro diváky a nechce se řešit. Takže tady máme nějaký příběh, o kterém nevíme, nějaký pozadí. OK, zajímavý. Co má společného Giga s Katarínou? Tak já teda ještě vezmu toho Giga rovno. A pak zjistíme. Takže kdo to vlastně je Gigas? To je nějaká biologická zbraň. Od G Corporation. Tak se pojďme podívat. Takže to je ten celý zápas z druhé strany prostě teďka. Akorát teda Gigas nemám vůbec tušení, jaký má movementy, jestli to je jakoby Jack 8, nebo teda Jack 8, Jack 7. Au. Je to ugrebujeme, to bylo asi nejlepší řešení. Au. Muselo bolet? Tak takhle vypadá správná rage, jako jo, to musí celkem bolet. Naštěstí to je vážně easy. Tak se pak podívat na nějaký pořádný příběh. Jsem taky sám zdový.
Please. Botaki. No. Teď mám zajímavý příběh. Poučení z něho je úplně jednoduchý. Pokud chcete vycházet s nějakou ženskou, tak nejdřív pořádně rozbijte držku. Pak by to mohlo fungovat. Tak, vy jste chtěli toho Eddieho. Jestli tady teda Eddie je. A Eddie to je? Eddie proti Lucky Chloe zrovna. Tak vrácho. No, takže Eddie Gordo, to je zase ten příběh, jo. On šel do G-Corporation, aby vlastně se pomstil na vraždu svých rodičů, na Kazuyovi. Jsem sám vědový. Não pense que eu vou pegar leve com você. Round 1. Fight. Jak bylo to kombo z toho taky na trojky? Takhle? No tak a pojera je fakt jako šílená prostě k toho Eddieho. Jo, tohle je pořád stejný, koukám. Jo, jasně, raz, dva, už vím. Už se vzpomněl. Jedna, ne. Tak jsem se vzpomněl. Proto takhle mi nedává čas, jo. Co má pořád můj společný Lucky Chloe a Eddie? I ten styl je prostě úplně... Trocha kapoiry, no, ale to teda fakt hrozný. Já jsem úplně bez životu, no. Tak tohle to bude asi první, co prohraju. Já se to díl prostě nepamatuju. Trojuhelník a čtverec, no to je super, jako na Xbox ovladače to poznám. Cože? Dobrý, vydáme to pustky na štěstí na rodiče, ale bylo to těsný hodně. Tak evidentně teda Eddie je taky jako veliký frajer. Mi diz onde está o Kazuya. Brincando comigo? Pega, pega, pi. Droga! Tyto Lucky Chloe, to je prostě hrozný charakter, jako opravdu. Tak, vezmeme to teda z druhé strany. Are you ready? Tak. Lucky Chloe je popová senzace, výborně, já jsem si říkal, že to je nějaký prostě podivný, takže to je vlastně Hatsune Mikio Graf Tekinovi. OK. Hi, Lucky. Kuroi ni yo. To je fakt tak strašný. To je tak strašně čistý fanservice, že se tomu nedá ani říkat jako jinak už.
Ty vole, tam nemá tam jako malý rány ta holčina jako. Ale mě to ještě, to nejsou žádný komba ještě tohle to. Ty vole. Round 2. Fight. Au. 2, 3, 4, 5, 6, 7. A tam jsem myslel, OK. Ale má ty taneční pohyby, já se v tom vůbec nedokážu zorientovat prostě. Hop. Já jsem poznal ty pohyby, tyjo. Takový kopalec do žeber, prostě. Ty vole! Tohle jako tohle bylo pak jako moc, tyjo. Dobrý, hele, půl a panda, to se normálně jako bojím, tyjo. Půl a panda. Jako to tady budeme ale dlouho. Dobrý, co chcete dál, čete? Hele, Yoshi, Shane, Leo, Yoshimitsu, Jack Seven King, Raven Dragonov, půl panda, pak je tady Lily a Aska, Shaoyu a Claudio a ještě tady máme Fengaloa, Boba, Briana, Jina a Havaranga. Koho chcete? Kinga a Paula, jo, dobře, tak že tím začnem. Počkej, Kinga a Paula. Paula a Pandu, Paula a Pandu. Takže začneme Paulem. No pain, no gain. Jo, to je správně Američan. Tak na to. Round 1. Fight. No to raz. Raz, dva. Nebo to starý kombo. Raz, dva, tři. No a to budu předu, že jo? Jo, jasně. Raz, dva, tři. Už se vzpomínám. No, Paul, tyhle, to byl nejpřesilnější charakter v takové trojice, ty. Takže s ním Reinhardt vyhrál ten mistrák celý. Nice. Round 2. Fight. Šišmarja. Ne! Ty vole, pojď sem, ty medvěde debilní. Můžeš se normálně postavit, abych tě mohl zabít. Děkuji. Ona se brání, ta panda! Zasraný D-Tain! Teda, pardon, já se omlouvám samozřejmě. Proti D-Tainovi nic nemám a jeho tlupě, všechny vás mám rád, dejte mi follow. Ale ta panda už je teda fakt sere. No, konečně. Ty vole. Nice. To jsou správní rány, ty jo. Gotcha. Yeah. Get lost, loser. You stink. We love Panda, not you. Ah.
OK. Tak teď mě teda, teď mě jako fakt spíš jako zajímá teda ta paní, ta stránka věci, jako jo. Ripple. A je samozřejmě teda ta story je taková, že tohle je vlastně pet od Ling Xiaoyu, protože Ling Xiaoyu je taky dcera jednoho čínského milionáře. A tohle to je její petí. Tak. Round one. Fight. Au. Já jsem se zase padal vůbec nějaký kombat, jo. Cože? Round two. To je tak 4 rány, ne? Krása. Ale má ten vrtulník, ne? Ne, nemá. To má akorát teda šmicu. Ne, fakt? Ty ta brání se ale hrozlivě, jako. No? Tak to je první zápas, který jsme nějak nezvládli, teda, jako. Let's try this again, ty. Fight. Ty krávo, to jsou rozdírány, ale, jako. Budeme tady vydávat na rejč, no asi. Jasně. Au. A teď na rejč. Což. Ona se jako s tím žongluje a pak mu zlomí páteř, jo. To zlomí vás. Dobrá strategie. Normálně volejbal, no. Šílenost. Jasně, no. Už se snažit ta setka už taky pěkně dlouho, tyjo. Tak, tohle to byla Panda a Paul. Tak co chcete dál, lidi? Uděláme ještě minimálně jednu dvojičku, ne? Bychom dneska mohli stěnout. Raven Dragunov, potom Lily, Aska, Xiaoyu, Claudio a kdo tu ještě zůstal? Fenklo, Brian, Bob, Havarang a Devil Jin. Tak koho? Všichni tady chtějí Jina nebo Kinga? Kinga to je vidět nejčastěji. OK, tak se koukneme, co má King a Jack 7. Já to jsem tak fakt zvědavý. Mě to hlavně zajímá, jakoby, jestli to je ten původní King, protože mám takový velice dobrý pocit, a řekl bych, že to není pocit, ale že to je jistota, že pravý King umřel na konci také na dvojky. A ten, kdo ho potom zastoupil, tak není pravý King už. Nicméně já ten příběh neznám tak detailně. Tak. Round one. Fight. Ho! Cože? Au. Třeba se taky úplně úžasný. Au. Tak počkat, co tohle bylo zase za pohyb, tyjo?
Jinak ano, jsem velice špatný King, kde máme dohraný, jo. Tak, ale... Já se mi nechám dát damage, mě zajímá ta rage. Tak teďko. Teď ji pustíme. Jo. Marduk se zhájí. Tak už se začal používat pohyby toho Marduke. Armor King, kde je ten druhý King v tomhle? No takže to je King. A jaký je příběh Jacka 7, tyjo? A zde taky prací. Poslední dokonce zpátek. Jasně, to je prostě další humanoid v sedmých pořadí celkem. Tak pojďme. Round one. Fight. Má ta kozílka, že jo? Já si myslím, jak bylo to? Má ta kombinace. U toho Jacka. Ty vole, jsou rány. No pokud mi tak byli Jackové úplně všichni, že já mám takový matný pocit, že možná v jedničce Jack nebyl, ale teda mám úplně pocit, že byl v Tekkenové dvojice a ve trojice byl určitě. No tak teda jako to je frér docela za ten charakter. No. Maria, proč? Cože ti potkávají na tom vrchu toho Mishima Tauru? Já to asi úplně jako nějak nechápu a asi to radši ani jako nechci chápat. Dobře, tak kolik tam tady toho zbylo? Dvě dvojice, tady jedna dvojice, tady dvě dvojice. A tady máme ještě dalších pár. OK, tak já dám ještě jednu dvojici. Vidím, že tady všichni chtějí toho Jina. Takže já se mu nejdřív toho Hwaranga a tím to asi dneska už uzavřeme a holky se pak necháme na potom. A Yoshiho taky. Takže... Hwarang takovej typický noob killer. Nejsem si tady jistý, jak je na tom aktuálně. Zase chcem, že prý Hwarang je něco jako tier A. Tak k tomu, jak moc je silný. Jo. Jo, koukám, že Hwarang... Koukám, že Hwarang má ten moveset úplně stejný, jako měl prostě ty vole v Tekkenové trojice. Au. Sakra, au. No jasně. To je pořád stejný. Round 2. Fight. No to je ty vole.
Starý dobrý taekwondo, jak to někdo říká v chatu, jo? Souhlasím. No, ty krávo. To je šílený s tím rangem, jako opravdu, ale. Já se pak stále myslím, zkusím být tam na ranky, takže jestli mi tam někdo dokáže smutat s tím. Au. Nice.상태인 너한테 이겨봤자 의미 없다고. 어? Jsem zvědavý, jestli budou mít tyhle ty příběhy nějakou jako do hru, protože ono jak tam není pořádně jakoby nic dalšího, tak to je pak takový celkem těžký stan chce vypozorovat. Havarang teda se poral za svýho rivala v této epizodě a dál na pokračuje. Co to bylo, Jin? Jeský no. Tohle je vlastně zbytek z původního Jina, nebo respektive to, co... Tohle je to, co vzniklo z Jina, potom se porazil Azazila. Ano. Round 1. Fight. On má konce tu Mishima, punch. Je tohleto? Jo. Můžeme to dělat tady nějakým pěkným grabem. Říkám grab. Tak ne, no. Round 2. Fight. Ty vole. Jak je to ty rány, co dělají, ale Mishimové to také neskutečně. Taky dobrý cliffhanger, z toho to pak něco zjistit, to je celkem jako těžký. Tyjo. To jsem teda vážně zvědavý, co se tam ještě pak dozvíme, protože tam je toho jako k vyprávění ještě opravdu jako dost. OK, takže přátelé, toť z dnešního story modu všechno. Na ostatní epizody se podíváme příště. Díky moc.